Krásný dobrý den, zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače, od mikrofonu vás zdraví Jaroslav Grýval ze studia Poděbrady a mým dnešním hostem je Daniela Šinarová. Ahoj. Ahoj, ahoj. My už spolu máme druhé vysílání, veď ty si určitě dnešní téma uvedeš, protože jsi mi ho psala je dlouhé a já si ho nepamatuju a nepřipravil, tak buď tak hodná a zopakuju. Tak já jsem zvolila dnešní téma, které bych chtěla si s váma popovídat o spravedlnosti, o tom, jak vlastně funguje vyšší spravedlnost, jak se vlastně promítá do pozemské spravedlnosti, nebo jak vlastně funguje ta pozemská spravedlnost a vyšší spravedlnost a jak nás vlastně spravedlnost, vlastně co to je a co jak nás vede vlastně k našemu vyrovnání na úrovni vědomí, duše a vlastně tím pádem k celistvosti. Jo. Mm-hmm. Takový téma, prostě, který se dnesem týká každého, souvisí to samozřejmě s transformací, která probíhá, takže jako pokusím se to nějak uchopit srozumitelně a dotknout se i třeba v určitých oblastech trošku detailněji, jak to vnímám, jak mi to bylo třeba i zpřístupněno a nějaké netradiční pohledy, moje hledy. takže tohle to bych viděla jako dnešní téma. Super, tak se do toho klidně pust. Tak děkuju. Tak asi na začátku bych začala trošku ještě vlastně, co mě přivedlo vlastně k tomuhle tématu, proč mi přijde důležité. Já se vlastně zabývám transformačním řešením problémů a jejich eliminací a prošla jsem vlastně 15-letým vývojem, kdy jsem se zabývala opravdu z různých úhlů pohledu a na různých úrovních řešením problémů. I sama jsem vlastně řešila svoje, takže není to jenom o teorii, o praxi právníka, mediátora a tak dále, ale i o mém vlastním životě a transformaci. A myslím si, že to, co chci sdílet, je něco, co prostě ovlivnilo a změnilo vlastně i můj život, můj karmu nebo moje vědomí. Takže neberte to jako dogma, něco, jako co musí takhle být, ale je to moje osobní zkušenost, ale cítím, že může někoho posunout nebo mu to může zpřístupnit určité informace. Já jsem se vlastně, já bych začala asi vlastně vůbec otázkou problému, protože problémy jako takové prostě vnímáme jako hodně v realitě, jo? Jako vlastně jako dopad, jako následek, něco prožíváme v reálném životě, objeví se tam problém a my vlastně jakoby v prvotní chvíli jsme buď zaskočeni, nebo začneme mít strach, máme z toho obavy, jak to dopadne, jsme si nejistí. A vlastně i díky systému, ve kterém fungujeme, nebo který funguje tady na výkon spravedlnosti, se není čemu divit, že lidé mají tendence z problémů utíkat nebo jim nečelit a hledají cestu, jak vlastně z těch problémů se dostat. Ale ne cestou vyrovnat se s tím problémem nebo přijít na to vlastně, proč ten problém člověk má a co s ním udělat, ale vlastně cestou, že z toho problému se snaží dostat. A bohužel teda i současná, nebo hodně lidí, i odborníků vlastně vnímá problém jako něco, z čeho je potřeba toho klienta rychle odvést. Jo. Můžete tady vidět i paralelu jako vlastně s nemocema. Je to podobný přístup, když máme nemoc nebo nějaký následek, jako zdravotní příznak, tak první, co se děje, že my chceme, aby se eliminoval ten příznak, to znamená, chceme, aby nám zmizel, že jo? A chceme ho zmizet i vlastně v okamžiku, kdy ještě vůbec nevíme, proč ho máme v životě a on nám nese informaci, kterou potřebujeme dostat do vědomí, aby vlastně ten příznak zmizel a už se nám neopakoval, nebo se neprohluboval, nezhoršoval. Takže je to vlastně úplně stejný princip a já jsem vlastně se tady tím zabývám jenom na té jiné úrovni, a to je ty právní nebo té spravedlnosti, kde je to ale úplně stejné. Takže problém, tak jak já ho vnímám, neexistuje jinde než na duševní úrovni. Jo? Ten problém, ten skutečný problém, který existuje jenom na duševní úrovni a
venku se pouze projektuje, jako venku se pouze projevuje, je tam jenom vlastně projev té existence, kde ten náš problém existuje na duševní úrovni. A ten problém si může vyřešit jenom ten, kdo ho má. To je prostě potřeba opravdu přijmout, že nikdo nikomu nemůže vyřešit jeho problém. Jo? Není to možný, je to vlastně osobní a duchovní odpovědnost každého z nás. A je to i cesta k tomu, aby jsme si vlastně dostali ke skutečné moci vědomí a nepřenášeli vlastně tu moc na někoho jiného. Takže jiná věc je, jako, že nám kdokoliv nebo odborníci můžou pomoct s řešením následků, s těma příznakama, to ano, ale s tou příčinou nám nikdo, jakoby, v podstatě tu nám nikdo nezruší. Tu si můžeme zrušit jenom sami. A vlastně, jakoby, aby došlo opravdu k vyřešení nebo k vynulování nebo k eliminaci, nebo já nevím, jak to nazvat, prostě k vyrušení té příčiny nebo toho problému, tak se musí propojit následek s tou příčinou. Jedno nebo druhé samo o sobě nepovede k tomu, aby ten problém zanikl. Takže ten problém, který máme, je vlastně vodítko. Jo? Jako, je potřeba ho vnímat jako informaci, že je něco s námi v nerovnováze, někde máme jako nerovnováhu, disharmonii. A je potřeba vlastně ten problém nemít z něho strach, ale vlastně říct si aha, jako prostě potřebuji zjistit, co se mnou je, kde tu nerovnováhu mám. A teď, když to teda převedu na nějaký konkrétní problém, prostě v oblasti práva, tak můžu mít nějaký spor, můžu mít nějakou situaci, kdy začnu mít strach z toho, co bude, protože například jo, jedu a nabourám se. Jo. A budu mít strach, co z toho pro mě vzejde a budu mít tendenci vlastně z toho nějak uniknout, jo, jako lhát, prostě tu situaci nějak jako manipulovat. A je potřeba si uvědomit, že vždycky takovýto následek je ukončení nějaké vlny. Ukončení nějaké energetické vlny ve vědomí, kdy něco kdysi jsem si už vytvořila a ten následek už existuje. Já už ho nemůžu jakoby změnit. Jo, to je minulost, to je prostě něco, co jenom dopadne. A to je omega. Jo? Jako vlastně, když se podíváte, co je spravedlnost, tak spravedlnost má dvě váhy, jo? Jako dvě misky váh. A ta jedna je alfa, to je počátek, to je nějaký začátek, to je příčina. A pak ta druhá miska je konec. Je to vlastně následek. A tyto dvě váhy, tyto dvě misky váh se vlastně vyrovnávají. A ten život, a já to nazývám vyšší spravedlností, ale je to v podstatě i život, jsou to síly jako vyšší vědomí, jo. Toto všechno se o to stará, aby vlastně v pravý čas se vlastně vyrovnala, ta vlna ukončila a my jsme mohli začít něco nového, jo. My jsme vlastně v nevědomosti vytvoříme něco, co si ještě vůbec nejsme vědomi, že se stvoří. A teď v tom ten život nám to ukáže, co jsme stvořili. A protože to vzniklo z nevědomosti, tak to kolikrát ani necítíme, že takovouhle věc tvoříme. A prostě ten následek nás zaskočí a máme samozřejmě přirozeně z toho strach, protože to vzniklo z té nevědomosti. Ale je taky potřeba si uvědomit, že vlastně to, že se to objevilo, je ta pozitivní zpráva, protože už ta karma, nebo ten čin, který vlastně díky tomu, že já jsem měla někde nevyvážený postoj, rozhodnutí a konání, se uzavírá. A já mohu vlastně něco vyčistit, vyrovnat a můžu začít jinak. A to je to, co si, myslím, hodně lidí nemusí uvědomovat. A v tom problému vidí vlastně jako problém, ze kterého chtějí utíct, jo? Nebo ze kterého mají strach a zbytečně se stresujou. A vlastně podkopávají si to vědomí, místo aby vlastně jako si řekli, hele, to je super, tak teď se něco uzavírá. A já to musím jenom prostě nějak přijmout a teď to začít řešit, ale vědomě, jo? Nějak prostě zpracovat ten proces a vlastně
se propojit s tou podstatou toho problému. Jo. Takže vlastně ta druhá miska váh té spravedlnosti je ta příčina. Vlastně, a ta nás vede vlastně k pochopení toho našeho nerovnováženého postoje. Jo. A já jsem se vlastně propracovala jako vlastně k tomu, jak funguje vyšší spravedlnost, tak vyšší spravedlnost nikoho netrestá. Jo? To je třeba si říct, že prostě to je koncept, který vůbec není. Je to prostě vlna, která nás učí nebo nám spravedlivě a férově nastavuje zrcadlo a vlastně ukazuje nám vlastně, co je v nás, jako jak jsme nastavení. A říká, vlastně nás vede k tomu, aby jsme si ten svůj postoj změnili. Díky tomu následku, aby jsme se zastavili. Aby jsme jako to viděli. A z tohohle pohledu vlastně je potřeba opravdu se podívat jakoby, a rozklíčovat. Já třeba pomáhám lidem rozklíčovat vlastně tu skutečnou podstatu toho problému. Jo, vím, že nevyřeším ten duševní problém, ale díky tomu následku mě to pustí do té příčiny. A já mohu objasnit tomu člověku, vlastně, kde je ten jeho postoj nevyvážený, kde ho potřebuje změnit a jak konat jinak, aby vlastně uvolnil ten blok, nebo řekněme teď tu zátěž, která se tam vytvořila proto, aby vlastně on tuto změnou, sebe nápravu provedl na duševní úrovni. A opravdu stačí, aby ten člověk si to uvědomil a na té duševní úrovni to přijal a uvědomil si, že opravdu on si to vytvořil. Že tam ten druhý člověk, nebo ten druhá strana, nebo ten spoluúčastník toho problému mu jenom vlastně zrcadlí jeho nevyvážený postoj a on má úplně ten samý problém, akorát ho projevuje prostě jinak. Jo. A takže v podstatě ta spravedlnost vyšší je, můžeme to nazvat i karmou, jo, že vás nás vlastně nechává čelit vlastně tím svým rozhodnutím, konáním a vlastně chce po nás, aby jsme to přijali a vlastně se napravili. Nic víc, nic míň a změnili se. A tím, že toto učiníme na duševní úrovni a pak začneme jako dělat jiná rozhodnutí a konat jinak a dořešíme ten následek už způsobem, který je odproštěn od určitýho tlaku nebo manipulace, strachu, víc v klidu a k tomu samozřejmě můžete využívat různých odborníků, od mediátorů, právníků. Jo, to prostě už je jakoby spíš o osobnosti, která s tím právem pracuje, než bych řekla, jako, že není to tak podstatný, spíš si vybral opravdu člověka, s kterým mu důvěřujete. Ale je potřeba ten následek dořešit v klidu, jo. Bez zbytečných sporů, bez zbytečných investic velikých do soudních sporů, pokud to není nutný, protože ty soudní spory zatěžují. A ten následek stejně řeší jenom následek. Oni vás jakoby k té příčině vlastně nedovedou. To znamená, že ta veliká investice do toho řešení toho následku, to znamená třeba do toho sporu 5 let, aby ten soud jenom rozhodl o tom, že prostě se máte narovnat tím a tím způsobem, je prostě na úrovni lidí, kteří dneska už my máme k tomu přistupovat proaktivně a vlastně si tu moc brát zpátky, ovlivňovat proces, ovlivňovat to, jak vlastně se s tím druhým dohodnu, jak to napravíme, tak v tomto ohledu bych řekla, že to řešení následků není tak důležitý. Nebo je důležitý a proto propojení, ale ten výsledek není už tak klíčový z hlediska vyšší spravedlnosti, protože stejně vám bude dáno to, co máte dostat po právu. Jo. A teď nemyslím po právu z hlediska právního, ale z hlediska, co vám náleží, jo, energeticky. Takže když to člověk uvolní a nechá tomu trošku volný průběh a zaměří se na sebe a koná v souladu s duchovní úrovní, tak většinou ty věci pro něj dopadnou win-win. Jo. Většinou dopadnou tak, že se tam najde řešení, které je výhodné nebo přiměřené pro všechny účastníky. Takže to je jenom tak na úvod, jakoby z hlediska problému, proč vlastně
Nelze vyřešit problém bez účasti toho, koho se týká, jo? Bez jeho odpovědnosti, protože už skončila doba, kdy jsme na někoho hodili svůj vlastní problém, převedli na něj i třeba smluvně odpovědnost, ale tímto se ten člověk vlastně zablokoval na duchovní úrovni a vůbec se neposouval a posouvají se prostě ty lidi, kteří na tom pracují. Je to prostě princip karmy, činnosti, takže kdo pracuje, kdo na tom koná, tak se posouvá. Já to mám z vlastní zkušenosti vyzkoušený, protože já jsem řešila za druhý jejich problémy. A díky tomu jsem se vlastně i dostala k tomuhle know-how, protože já jsem si tolik problémů sama v životě nevytvořila, kolik jsem jí řešila. Ale díky tomu jsem se vlastně k tomu prokousala. Takže mi toto jako se ukázalo, že je potřeba, aby každý, kdo má svůj problém, opravdu to přijal, že je jeho a že si taky v tomto ohledu prostě nenechá zastavit nebo nebude hledat pohodlná řešení, protože ono to je právě v té rovnováze udělané tak, že když si vybereme pohodlné řešení nebo z něčeho utečeme, tak nevyrosteme, nedostaneme tu sílu na úrovni ducha a tím pádem nemůžeme potom tvořit a jsme blokovaní na tvořivosti. Takže co se týče, bych řekla, spravedlnosti, tak to bych asi jakoby pojela tak, že bych se nejdřív věnovala tomu, jak vlastně skutečně funguje spravedlnost a vyšší a jak nás vlastně vede do toho vyrovnání. Tak jak já jsem se na to nacítila a vlastně jak s tím dneska pracuju a vnímám ve svém vědomí prostě vyšší spravedlnost nebo tu duchovní spravedlnost, tak ta je skutečně ze své podstaty objektivní a férová. A ona musí být, protože ona slouží k duchovnímu záměru, kterým je transformace vědomí každé duše a její navrácení do stavu vyrovnání, rovnováhy, harmonie nebo takzvaně nepolarizovaného sjednoceného vědomí, kdy vlastně ten člověk už se nevyděluje ve svém vědomí, už prošel třeba oběma polohama a už ví, že prostě se nedostává v tom svém vědomí do extrému a neodděluje se od toho celku. Vyšší spravedlnost podle mě vede v souladu s tímto záměrem každou duši, která se vlastně díky svýmu polarizovanému vědomí oddělila od toho ducha svýho, zpět vlastně k tomuto napojení a do toho sjednocení. A dělá to cestou postupného rozšiřování vědomí. A kdy vlastně to vědomí se rozšiřuje jenom skrze prožitek, skrze skutečně reálný zážitek a zkušenost. Vědomí se nelze rozšířit bez vlastně praxe, bez toho reálného prožití, protože tam je klíčový u toho tělo, fyzická úroveň, která reprezentuje to tělo, kdy vlastně jako pokud my jenom napravujeme nebo získáváme informace čistě jenom skrze mysl, a neprožijeme to, tak to vlastně neotiskujeme a nemůžeme dospět k té celistvosti. Takže ta spravedlnost vyšší nás vždycky vede k tomu, abychom měli ty následky, aby jsme čelili vlastně těm zkušenostem a z toho čerpali prostě to poznání. Co bych k tomu ještě mohla dodat? Jo, to takhle můžu klidně nabourat krásně kontaktovat do studia, kdyby někdo měl na tebe nějaké otázky, tak můžete psát na studio.podebrady@gmail.com nebo je možnost psát na Skype, kde mě najdete pod studio Podebrady SVCS a nebo je možnost psát SMS-kou na číslo 731462130. Já záměrně o tom moc nemluvím, protože za prvý jsem tam trochu slyšet v ozvěně z těch tvých repráků, z kterých ty mě posloucháš, jo? Ale není to nic hroznýho, proto záměrně nezasahuju. A hlavně tě znám, takže vím, že není třeba zasahovat. Ale máme zase první 20 minut, jestli chceš, můžeme to klidně rozdělit písničkou a já tady mám když tak nějaký otázky napsaný sám, co napadlo mě po případě. A ještě bych víš, vyšší spravedlnosti chtěla dodat jednu důležitou věc, jo, protože to je vlastně klíč i k té transformaci, kterou já vnímám, že vlastně vyšší spravedlnost nás nevede k odporu, jo? Nenavádí nás k boji ani odporu, což je právě věc, ke které nás vede vlastně to nižší já, to ego, nebo řekněme ještě to nevědomé já.
protože to je docela důležitý. Protože odpor existuje na podvědomé úrovni a ten se vytváříme vlastně vlastním postem a přesvědčením, kdy já už něco prožiju, ale já to vlastně nepřijmu. Já to prostě třeba zažívám, ale vlastně s tím nemůžu se s tím smířit nebo nějakou formou to nemůžu přijmout, protože se s tím velice stotožňuju a tím se polarizuju. Já se vlastně stotožňuju s něčím, nějakým postojem a tím pádem neumím přijmout i něco, co je jinýho. A tím pádem se vytvářím vlastně odpory. A my si vytváříme mimo jiné, a to je právě v oblasti toho práva docela důležitý, nebo v té spravedlnosti vědět, že my se vytváříme podvědomí odpory i tím, kdy jednáme neférově, kdy jednáme vlastně z nevyrovnaného postoje ve vztahu k sobě anebo k druhým. Prostě to je důležité si vědomit, že vlastně ten náš duch, který toto všechno monitoruje, který v nás je a vlastně se stará o to, abychom potom přitahovali takové zkušenosti, kterými se znova zpátky vlastně budeme vyrovnávat a prožívat ty opačné polarity, abychom došli k tomu sjednocení, k tomu vyvážení. Tak on to všechno monitoruje, ten duch nás vlastně to vidí nebo vnímá a to se nedá obejít. A takže ta férovost je, není jenom o nějakým jako popisu, jako co je férové, ale je to skutečně rovnocenný postoj, že miluju sebe, miluju druhý, ale já neupřednostňuju vlastně jako výrazně nadmíru ani sebe, ani druhé, respektive pokud to činím, tak vlastně sebe povyšu nebo ponižuju a už z tohoto postoje si vytvářím budoucí následek. To znamená, že vyšší spravedlnost vlastně funguje na tomhle principu, jo? Že ona vlastně tu příčinu monitoruje na té duševní úrovni, v jakém postoji činíme ty kroky, v jakém postoji děláme ta rozhodnutí a ta jednání. A není tak podstatné, co děláme, ale s čím to děláme. Jo? Prostě jsou dva lidi, kteří budou dělat tu samou věc, ale každý bude mít jiný následek. A vyvěrá to z toho vnitřního postoje, z toho, jestli vlastně ten člověk vědomně třeba, já nevím, dělá nějakou věc a on ví, že to je v pořádku nebo nepořádku. A už tady toho principu prostě, že ví, že pro někoho je to nevýhodný a pro ně je to výhodnější. A jako, nebo naopak, jako ví, že prostě sebe upozaďuje a upřednostně jako jinýho, tak buď to ví nebo neví, ale tenhle postoj je ten klíčový, který vlastně potom ta vyšší spravedlnost nás vede k tomu narovnání. A ona vlastně tím, že my tento postoj začneme v sobě rovnat, tak ona nám to totiž rovná polaritu mužskou a ženskou, protože vlastně my se vlastně učíme vyrovnávat přijímání a dávání. Jo? Vlastně v ideálním stavu my máme příjem i výdaj vyrovnané, nemáme bloky, to znamená, my ty toky neblokujeme ani od sebe, ani k sobě a může proudit to, co má k nám proudit a od nás proudit zase to, co ze sebe vydáváme. Jo? A takže vlastně jakoby já, když pracuji třeba s případama, tak já vlastně na to nahlížím i tohodle toho pohledu, kde je vlastně ta nerovnováha i u toho konkrétního člověka, kde on vlastně má blok a ono se mi to všechno jako krásně ukazuje, jo. A ta vyšší spravedlnost po nás jenom chce, aby jsme si vlastně tyto postoje jako srovnávali a díky tomu vlastně se uvolňujou i ty následky, jo, už se zmírňujou, eliminujou. Prostě není důvod, aby se vlastně ten následek je živený z té příčiny a pokud vy tu příčinu jako odhalíte a zvědomíte, no tak není z čeho by byl živen ten následek. Takže on se umírní, on se někdy se i spontánně, to jsou ty případy třeba spontánního vyléčení, že v případě, a v tomhle případě, když ty lidi narovnají ten svůj postoj a uvědomí si to a začnou konat jinak, tak vlastně většinou potom si ty případy dořešují opravdu úplně v jiné atmosféře a už tam ty lidi nejdou proti sobě, ale vlastně se to celý jakoby vyrovnává. Takže to je asi k té vyšší spravedlnosti a já bych asi teď tě nechala teda dát nějakou písničku a pak se budeme bavit dál. Klidio, pídio, nechám to na tobě, nějaký otázky, tady jsem si poznamenal, co by mě tak jako zajímalo a bylo to k tématu, si myslím docela, spíš takový tý duchovnější sféry, že jo, jak já jsem zvyklý. Navrhuju buď dát jednu, nebo mám připravený dvě po sobě, jak to chceš, 2,5 minutky a nebo 5 minut pauza. Nechám to na tobě, ty to tady vedeš, tak...
jak chceš ty. Tak dáme třeba ty dvě rovnou, jo? Takže bude 5,5 minutky pauza Taky a za... odpočinou mi postačí. Tak a za 5,5 minutky budeme zpátky. Tak zatím. Tak zatím. Tak, dohrála nám písnička, jsme tady zpátky. Stále tady mám hosta Danielu Šenarovou. Ahoj. Ahoj, ahoj. Tak, budeš nějak pokračovat nebo chceš položit nějakou tu otázku teda? Hele, no, určitě pokračovat budu. A tak mi polož klidně otázku, jestli to k tématu, co jsme teď, co jsem tady mluvila, Tak já, jak to nebo máš připravený, já myslím, jak to máš připravený, abych ti to nějak moc nenaboural, víš, jako tu tvoji strukturu třeba. Hele, tak polož otázku, buď budu vědět odpovědět, nebo ne, že jo? Nemáme nic připravené. Ty jsi vlastně na začátku toho vysílání zmiňovala, že vlastně je dobře jako pozorovat nějakou tu emoci, že přijde nějaký ten problém nebo takhle, že jo? A mě by zajímalo, jak se s tou emocí v tu danou chvíli třeba vyrovnávat, protože to, že jsem naštvaný, tak jako být vděčný za to, že jsem naštvaný, protože mi to něco ukazuje, je jedna věc. Druhá věc je to, jak se tím nenechat jako sejmout, že jo? Protože rozumíš, jak to Jasně. myslím. No tak vždycky ten negativní emoce je vždycky projev toho bloku, protože, nebo tak to vnímám já. Vlastně to je možná výborná otázka, protože vlastně my se dostáváme k té celistvosti, že jo? Vlastně, když si uvědomíme, že my jsme duch, duše a tělo. A tyhle ty tři části spolu musí komunikovat, být v souladu a vlastně spolupracovat. A v momentě, kdy já mám emoce, protože to je duševní úroveň, jo? Emoce, to je duševní úroveň, to je prožívání, to je cítění, tak ta duše, pokud cítí nějakou negativní emoci, tak ona není s něčím srovnaná, ona to ještě neumí přestoupit, s čím má problém. Jo? Můžu být naštvaná na cokoliv, na lidi, na něco konkrétního, ale znamená to, že já to nepřijímám, nevidím z nadhledu, chybí mi ještě nějaká informace a bere mi to energii. A vlastně ta negativní emoce mě jenom jako podle mě jakoby upozorňuje, že já vlastně se s něčím ještě nejsem vyrovnaná a vlastně můžu zkoumat, vlastně, co mě vyvádí z té rovnováhy. Proč vlastně já sebe vlastně vyvádím jako ze svého středu, proč mě to rozčiluje, proč mě to vadí, jo. A člověk může zkoumat vlastně, co konkrétně mu vadí. A teď, co se týče teda konkrétně třeba, když je spor, tak samozřejmě lidi jsou na sebe naštvaný, můžou to být partneři, jo, osobní, rodinný, obchodní. A vždycky je tam nějaký důvod, proč ten člověk mě štve, že jo, protože on se mě dotknul, on něco udělal, co mě způsobilo na první pohled nějakou újmu, nebo jo, prostě vlastně ten prožitek je nepříjemný, jo, něco mi vadí, něco nedopadlo podle mých očekávání, jo, podle mých nějakých představ, očekávání a on se zachoval jinak, než já jsem si myslel, že se zachová, jo. A může to být i třeba na té úrovni té neférovosti, jo, určitý. A my, když vlastně jsme odpojení jakoby od toho ducha, který nás tou situací provádí a dává nám ty informace a vlastně to je velice důležitý, že vlastně v momentě, my, když jdeme do toho procesu, tak my musíme přistupovat k tomu, že ten následek tam nějakou dobu bude prostě existovat. A to, že já to své vědomí vlastně kultivuju, i s vědomím toho, že ten problém stále existuje v té realitě, ale mě to nesejme, se vlastně posiluje můj duch, posiluje se vlastně, vyrovnává se i ta duše a vlastně ona se stává imunnější a jako víc ve svém středu, jako vlastně nenechá se těma okolnostma tak vlastně jako rozhazovat. Protože si vím, že vlastně ten následek je to ukončení. A je to zkouška vlastně. Je to zkouška, co udělám ta moje duše, jestli jako, jak na to bude reagovat, jestli bude znova plnit jakoby ten koloběh nějakou negativní energií a budu s tím bojovat a budu, jo, a nebo vlastně budu hledat, jak to opravdu ukončit, uzavřít v klidu, s nadhledem a férově, protože pochopím vlastně, proč jsem v té situace. Takže ta emoce mě upozorňuje vlastně, že mám na sobě něco jako zapracovat. Protože když já tu emoci nemám a jenom jsem pozorovatelem té situace, tak vím, že ji mám zpracovanou, tak mě už jako vlastně neubližuje. Já vlastně do ní neinvestuju energii negativním destrukčním způsobem. A tím pádem se mi vlastně neprojevuje ani v těle, že jo, vlastně je to celostní systém, že
vlastně od myšlenky, po emoci až po tělo. Já vlastně plním touto energií celý svůj systém. Takže já si myslím, že tohle je ta kultivace, takhle nás ten život vlastně učí a formuje jako silnější bytosti a vyrovnanější bytosti, protože když člověk začne chápat, že on je zdrojem, on to všechno může ovlivnit, změnit, napravit a bude jiný následek, tak se přestane vlastně cítit bezmocný. A ta emoce je vždycky porev určitýho bloku, bezmoci, strachu, jo, prostě vlastně ta emoce nás jenom na tohleto upozorňuje, ale sama o sobě ona nic nezmění a pokud si ji necháme vláčet, tak nás dokonce stáhne. Jo? Takže určitě to vyžaduje jakoby práci s tím, ale myslím si, že vlastně jakoby tam je potřeba se sklidnit nebo dělat věci, které toho člověka zase odvedou, myslet na to. Jo? Prostě vlastně tam se člověk učí ovládat svůj mysl, jo, i vlastně sebe sama v těchto těch situacích, protože já si myslím, že v těchto těch náročných situacích vlastně člověk prochází zkouškama anebo se nejvíc učí. My se neučíme v harmonii, my se neučíme, když je klid. To je, tam čerpáme energii, tam plyneme, ale my se vlastně nejvíc jako posouváme vlastně v těchto těch krizových situacích, jo. Takže to je takhle, jako, takhle to vidím já. No. Jo, ty jsi zmínila, že vlastně člověk, když nějakým způsobem má vlastně to zpracovaný, tak už potom ta emoce nepřichází, že jo? Protože to vidí z toho nádhledu a takhle. Ty na ní nenaskočíš. Ty jako si uvědomuješ, že je to možná ještě nějaká vlna, ale ty už si jako uvědomuješ, že vlastně ty jsi vědom svýho záměru, co chceš. A jestli chceš a víš, že důležité je tím projít a že to dobře dopadne, ty se nastavíš na to, že když budeš dělat dobře kroky, když přijmeš tu zodpovědnost, protože tam je klíčový je přijmout vlastní odpovědnost a otevřený postoj k vyrovnání bez odporu. To znamená, že nebudeš posilovat tím bojem nebo nějakou negativní destrukční energií prostě ten odpor, který tam je a který vlastně vytvořil celou tu situaci. A ty, když do ní budeš tohleto pumpovat, tak vlastně ten odpor budeš neustále udržovat a vlastně sílit. Takže vlastně ten následek bude pořád existovat a bude se i zhoršovat. Takže je potřeba vlastně se naučit řídit tu energii jinak. A to je opravdu si uvědomit, dobře, ty to tady je, vytvořila jsem si to, přijímám za to zodpovědnost a teď potřebuji vlastně začít pracovat jinak, změnit okamžitě svůj postoj, svůj narovnat svoje myšlení, díky tomu se budu cítit jinak a budu dělat jen už takové kroky a činy, které jsou konstruktivní, které vedou k nějakému vyvážení, k nějaký vyřešení té situace, ale nemá smysl tomu věnovat jakoby energii, která nic to neposune, jo, nikam to neposune. Proto je třeba dobré opravdu mít někoho, kdo vás tím provede, protože když se nás ten problém dotýká a máme v tom emoce, tak je to velmi náročný. Je to velmi náročný ustávat ty situace, protože člověk je hodně, část jeho vědomí je v nevědomosti, kde jsou ty strachy, kde jsou tyhle ty obavy, kde je tam nejistota, protože zablokovaný na úrovni podvědomí je tam ten blok a on se nemůže třeba několikrát propojit s tím duchem, jo, díky tomu bloku. Takže jakoby vlastně tady v tom případě je vždycky dobrý mít někoho, kdo vás podporuje v té konstruktivní cestě a kdo vás třeba nepodporuje v těch negativních projevech, emocích, bojích, jo, protože vlastně, když si to vezmeme, tak on ten boj je vlastně projev jako že my se bojíme, jo, a tak vlastně ten boj vedeme, jo, on je vlastně ze strachu, když si to fakt skutečně hluboce uvědomíme, tak my bojujeme, protože máme strach, protože si nemáme důvěru, nebo jsme odpojení prostě od pocitu, že důvěřujeme, že nás ten život podpoří, že to dobře dopadne, jo, protože vemte si, že my v tomhle tom žili, jako že lidstvo žilo ohromnou dlouhou dobu vlastně v potlačeném vědomí, kdy vlastně byl od té moci a od toho ducha odpojený. Takže tato zkušenost v našem těle je a není to nic nenormálního, ale
právě na těchto situacích my se učíme aktivovat to vědomí. Učíme se vlastně kapku po kapce to vědomí posilovat, aby jednou vlastně v těch situacích my ucítíme, že už že tam máme nadhled a že už nás to tolik neválcuje a že jsme schopní tam vlastně v klidu konat. A tím to vlastně, tím tu energii rozbijeme, nebo já nevím, jak to říct, tím tu energii prostě transformujeme a budeme vlastně a už ji tvoříme, vlastně tvoříme jiný následek a vlastně je to cesta, jo. Ten následek, který máme strach, to je vlastně minulost, to je jenom zastavený. Ale vlastně, když my to nechápeme energeticky, jo, že vlastně to vyžaduje úplně novou energii, že to potřebujeme vlastně začít živit jinak, aby se to proměnilo, tak to začneme řešit rozumově a prostě kolikrát říkám, pokud se na to jde manipulativně a naopak bojem proti někomu, tak se jenom táhneme dolů. Jo. Takže tam je klíčový ten postoj, jak přistoupíme k řešení té situace. A pak se od toho odvíjí i ta spravedlnost, protože to je vlastně ještě důležitý říct, že spravedlnost má taky dvě polarity vyšší. Ona vás buď vede a podporuje, a to závisí na tom našem postoji, anebo nás vleče. Jo, ona nás prostě dovede do toho vyrovnání, ať chceme nebo ne. Ale my máme tu možnost, tu volbu si zvolit, jestli tam budeme vedený a podporovaný. A to záleží, jakmile beru zodpovědnost za ten následek, jakmile se tomu začnu čelit, tak ta energie, tak ucítí člověk úplně příliv energie a podpory a objeví se mu takový člověk nebo lidi, který ho postupně do toho středu, do té rovnováhy, do toho vyvážení, do toho řešení férovýho dovedou. Ale pokud prostě ten postoj je uniknout, neberu za to zodpovědnost, budu bojovat s tím druhým, jo, budu destrukci, tak vlastně ta vyšší spravedlnost vás nemůže touto cestou podpořit, protože to nejde. Takže to jde přes tu druhou polaritu a jde to přes ten tlak, jde to potom, pak vás to tam prostě dožene, dotlačí a myslím si, že je dobrý toto jako vědět a uvědomit si, v jaký člověk je té situaci, jo, konkrétně. To je taky, já to taky do určitý míry zkoumám, jestli ten člověk je ještě v možnosti to ovlivňovat, anebo jestli už je do toho tak dotlačený ke zdi, že už opravdu je to o tom, že opravdu už moc jako manévru tam nemá sám za sebe, že vlastně už to fakt dovádí do toho, aby to přijal a opravdu s tím nebojoval, jo. Protože většinou ty lidi, kteří jsou potlačený a spíš dělají věci na úkor sebe, tak po nich se chce, aby šli do jiného postoje, aby se tomu postavili a začali být sami za sebe. A jakoby neznamená to, že bojujou, ale že se za sebe postaví a uplatňují svoje vědomí a sílu. A beze strachu a už po sobě nebudou dupat. A naopak zase ti, kteří neužívají, tak vlastně vůči něm už prostě ta podpora není a naopak tak když to nechají jít daleko, tak ta vyšší spravedlnost už je začne hodně omezovat a opravdu jim šahat na hodnoty, jo. Takže na majetky, na zdraví, jo, jako už tam jsou ty následky těžší, protože ten člověk je pořád slepý a furt chce čerpat z někoho a na úkor někoho a jede si v tom, takže tam potom už musí být ty razantní zastavení a pořád se to ale děje v duchu rovnováhy, v duchu harmonie, v duchu vyrovnání, v duchu vlastně lásky, jo, protože láska je taky rovnováha, je to vlastně láska k sobě a k druhým by měla být prostě v té rovnováze, jo, a prostě říkám, není na to, nelze říct, že je potřeba mít citlivý přístup a vnímat tu konkrétní situaci toho konkrétního člověka, ale jsou na to zákonitosti, jako existují zákonitosti, že vy, když je znáte, tak dokážete vidět a přesně víte, jaký ten krok ten člověk má udělat, nebo co má udělat, ale nelze to říct, že jako je na to jeden návod a teď budete jako přes kopírák ho aplikovat, jo. Je to prostě o tom, že vlastně my, když vlastně aplikujeme vědomí, tak vědomí teď a tady vás nás spojuje vlastně s tím, aby jsme to cítili a dělali to vlastně aktuálně, jo. Není to nic racionalizovaného, jako bohužel, když se podíváme, jak funguje vlastně světská spravedlnost, respektive výkon, protože to je systém, který vytvořili vlastně lidi společnost nějakého stavu vědomí a ukazuje se, že už tak tento systém v podstatě taky už neslouží úplně transformaci. Ale druhá věc je, že právě
Samotné právo je jenom nástroj. Jo? Tam prostě samotné právo není problém. Jo? Problém si myslím, že je s aplikací a interpretací. A to dělají bytosti, to dělají lidi z určitého stavu vědomí a potom konají. Jo? Vlastně na základě toho konají. A to je to, co vytváří vlastně nespravedlnost nebo následky, které prostě škodějí a tak dále. Jo? Takže jakoby, když to vemu, tak vlastně je důležité, aby my jsme vlastně propojili tu duchovní úroveň, to vědomí, jak ty věci skutečně fungují, že každý problém má skutečnou podstatu úplně jinde, než která se interpretuje pomocí odborníků. Jo? Je rozdíl mezi tím, jak to skutečně je a jak se to děje a co se stalo a potom, jak to podávám, jakou tomu dávám nálepku, jak to interpretuju a potom o tom jsou ty soudy, že jo. V podstatě soudní spor není nic jiného, než že já interpretuju nějaké skutečnosti, podávám to do nějakého příběhu, dávám tomu nějakou interpretaci podle práva a na základě právních nástrojů já se snažím domoci nějakého cíle, jo. A to už je odtržený úplně od té duchovní podstaty, protože to je jenom nástroj. To je nástroj, jak já mám dosáhnout té rovnováhy. Já vnímám právo prostě jako nástroj, skrze který já mohu dosáhnout rovnováhy, ale musím vědět, kde ta rovnováha byla vychýlená a do jakého středu toho člověka vlastně dovést. Jo? Jako, a většinou je to propojený s celkem, to znamená, v obě strany jsou na tom, jako se na tom spolu podíle, vytvořili to vlastními postoji a dostali se spolu do té situace, takže je tam rovnováha, mají tam stejnou odpovědnost a bohužel teda jakoby tak, jak je nastavený soudní systém, kdy ten, kdo prohraje, tak platí všechno, ten, kdo vyhraje, tak všechno bere, je vlastně projev té nerovnováhy, jako není to spravedlivý, jo. Nicméně, myslím si, že jsou soudci a je to zase o těch lidech a to už je řízení z vyšší spravedlnosti, ke kterému soudci se ty lidi dostanou, je, že opravdu, když se máte vyrovnat, tak oni vám třeba ty náklady nemusí přiznat nebo prostě nějakým způsobem se s tím pracuje, že ve finále musím říct, že mně se ukázalo v hodně případech, že ta vyšší spravedlnost ovládá tu nižší spravedlnost velmi dobře a hledá si ty cesty. A není to naopak, jo, nedá se zmanipulovat, ten duch se nedá zmanipulovat a on přesně ví, co dělá, jo. Takže jakoby většinou ty výsledky jsou teda útrpně dlouhý, je to náročný, ale nelze říct, že by byly nespravedlivý, jo. To jenom, že my nechápeme, jak ta spravedlnost funguje, že funguje jako celostní vyrovnávání určitých situací nebo určitých jako karem, jo, že se to nakumuluje. A já vím, že tohle to spousta lidí třeba nepřijme, protože zažili určitou situaci, kdy ty soudy jim dali zabrat a považovali to za nespravedlivý, ale my si musíme jako vlastně uvědomit, že spravedlnost funguje úplně ve všem, že ta rovnováha, my žijeme vlastně v rovnováze, ale my jsme od ní odpojení. To znamená, když nejsme v rovnováze, tak se nám to bude zdát nespravedlivý, protože nevidíme všechny skutečnosti, nevidíme všechno, všechny ten vývoj, vlastně čím se zakončuje ta vlna, jo. A já nenabádám lidi, aby se prostě úplně nesoudili, ono je to taky do určitý míry někdy důležitý, ale měli by zvažovat možná cesta, protože je tam spousta úskalí a spousta vlivů, který prostě přestanou mít pod svým vlastním vlivem a nebudou to moc ovlivňovat ten proces. O tom se taky můžeme třeba pobavit, jako co tam je za rizika, ale z hlediska vyšší spravedlnosti je prostě klíčový, aby lidi přijímali odpovědnost za to, co se jim děje a řešili to pokud možno v klidu a vědomě a bez strachu, jako vlastně hledali to řešení, neustupovali, nenechávali to být, neutíkali z toho, aby prostě ty situace řešili, ale pořád si uvědomili, že oni jim zrcadlí vlastně něco z nich a že by měli minimálně stejnou energii, kterou hodlají věnovat následku, věnovat do sebe, jo, aby prostě opravdu tu situaci vytěžili a nemuseli zažívat znova, protože pokud z toho nevytěžejí to, co mají vytěžit, to znamená rozšíření toho svého vědomí o tu zkušenost a sebezměnu, sebenápravu, tak to budou muset zažít znova.
Jo. A to je zbytečný. To po nich nikdo jako, to je jejich volba vlastně. Jo. No, já tady mám Tak takový. to je Zodpověděla jsi mi jednu otázku, napadly mi další čtyři asi. normální. Napadlo mi, že ty jsi několikrát zmínila, že v podstatě, když jsme nějakým způsobem jakoby v nerovnováze, jestli to správně říkám, tak vlastně ta vyšší spravedlnost, jak ty to pojmenováváš, tak na nás vlastně v podstatě nějakým způsobem by se dalo říct jako tlačí, aby my jsme se do té rovnováhy zpět dostali. Je to tak? No, já to vnímám tak, že to duch. Jo, já to beru, že Jo, vlastně máme jo, tři jo. úrovně. Máme duchovní, duševní a fyzickou. A tyhle ty tři úrovně, abychom byli celiství, vlastně to, ty vytvářejí tu celistvost. A někdy se nám děje, že my prostě začneme ve svém vědomí upřednostňovat třeba tu duchovní na úkor té fyzické. To znamená, my polarizujeme svoje vědomí a oddělujeme se ve svém vědomí. Vlastně, že nemůže to proudit všechno dohromady, protože my upřednostňujeme a vlastně povyšujeme jednu úroveň na úkor druhý. A co se pak děje? Že prostě my musíme zažít po tom ponížení té úrovně nějaký zklamání nebo něco, co nás zase vrátí do té rovnováhy a my budeme zase se vnímat rovnoceně i to tělo, i tu fyzickou úroveň, i to jednání, konání. Což je vlastně všechno, já to beru jakoby takový systém, jo, že vlastně s tělem je třeba spojená ta pazinská úroveň, takže tam vlastně je všechno, to je o zkušenosti, o činech, o jednání, o materialismu. Jo. A já pokud toto jako ponížu někde ve svém vědomí a upřednostňuju prostě jo, nějakou jinou část svého vědomí, no tak nutně si vytvářím to, že prostě budu v nerovnováze a budu tomu muset čelit v nějakém tom následku. A ten můj duch, který je nepolarizované vědomí a který je tu pořád se mnou a buď jsem od něho s ním napojená nebo nejsem, tak on se stará o to, abych se zase s ním spojila a uvedla ty věci do rovnováhy. Jo? To znamená, pokud něco ponižuju, tak on způsobí, on mi přitáhne situace a povede mě do těch situací tu duši, tu moji duši, která je polarizovaná, která se tady učí, která vlastně postupně sjednocuje díky zkušenostem, se učí a moudří a vlastně se má dostat vlastně sjednotit se i s tím duchem na tu úroveň, že vlastně je to v souladu. Jo? A ta duše je prostě může něco neprožít ještě, neví, jak to je. Takže ona prostě půjde nevědomě do něčeho. Ale ten duch se stará o to, aby ona vlastně byla jenom tam, kde je a jenom po takovou dobu, po kterou je to důležitý pro ní, pro to poznání. To znamená, v momentě, kdy my získáme z té zkušenosti to, co potřebujeme, tak ten duch zařídí ukončení toho následku. To znamená, my nemůžeme nikdy trpět déle, než je v souladu jakoby s tou naší, s tím životem, s tím uvědomím, tím rozvojem té duše, si mi rozumíš, jo. Takže vlastně ta vyšší spravedlnost, neboli tenhle ten duch, v té duchovní úrovni se o tohle stará, aby nikdo netrpěl neopodstatněně, bez důvodu, bez příčiny a současně, aby ty lidi se osvobozovali tam, kde ty lidi už jako prošli tou zkušeností a brzdí je třeba jenom nějaké špatné přesvědčení nebo někde třeba nesebeláska k sobě, něco, co je blokuje, tak vlastně ten duch je vede do těch situací, aby si toto uvědomili a vlastně narovnali. Ale vlastně na úrovni duchovní už můžou mít odblokováno. Jo? Tam už nemusí být prostě problém, ale oni ho mají třeba jenom na nějaký úrovni a právě ta celistvost je o tom, aby my jsme se starali o všechny ty úrovně, aby jsme jako si uvědomili, že my jsme vlastně jeden celek a že vlastně toto všechno v nás funguje, má fungovat jako v rovnováze, nic neupřednostňovat, nic neponižovat, protože každá tato naše jakoby úroveň nebo část vědomí má jiný úkol. Jo. Prostě jak já to vnímám, tak tělo, to nás prostě vede k tomu, aby jsme byli schopni to prožít na vlastní kůži, aby jsme to cítili, aby jsme to mohli přežít. Jo. Jako, protože to hrubohmotná úroveň vědomí a taky podléhá zkáze, jo, je to prostě trošku jinak nastavené, než ta duše, která je v podstatě nesmrtelná, ale je individualizovaná vlastně tím, že má jiné zkušenosti, má jiný stav poznání a jiný poměr vlastně zkušeností. Takže ty duše jakoby se lišej, ale vlastně ne z hlediska hodnoty, když to tak řeknu, nebo kvality,
A ten duch, ten je sjednocený, ten máme všichni, to si myslím, že ten duch nepodléhá žádný zkáze, žádná zkušenost ho nemůže nějak omezit, zblbnout, jako prostě, jo, rozumíš mi, ten duch tady pořád je a je s náma a buď s ním spolupracujeme a posiluje nás a pomáhá nám, tím, že my to vědomě děláme, tak jsme si toho vědomí. A on to dělá i tak, akorát my s ním nemusíme být v tom kontaktu, ale on nás k tomu prostě vede. Jo? Vede a stará se o nás. Takže jako z tohohle pohledu, právě když pochopíme, že vyšší spravedlnost je opravdu spravedlivá a opravdu proniká vším a všude a umí synchronizovat ty děje, že prostě my se o tohle vůbec nemusíme starat. My se máme prostě starat o to, aby každý sám za sebe jsme dělali to, co máme a nedělali to, co nemáme. To je vlastně princip karmy, že jo. Blbá karma vzniká tím, že nedělám to, co mám a dělám to, co nemám, jo, nebo nekonám, když mám konat, jo, a nekonám, když mám konat a konám, když nemám konat, a nebo se měšuji do něčího života místo, abych řešila svoje věci. Takže jakoby, když toto sladím a prostě ostatní pustím, přeju druhým to nejlepší, i protivníkovi, když třeba jo, někdo je ve sporu a řekne, hele, ať to dopadne, já mu přeju, ať dostane to svý, ale já chci dostat to po právu to moje. Tak to je nejlepší postoj, protože já vlastně neblokuju jakoby to, co se má stát. Jo. A protože máme strachy, obavy, jak to dopadne a jsme v té nevědomosti často, tak vlastně z téhle úrovně se snažíme manipulovat, ovládat ty druhý, jo, jakoby brát jim sílu, vlastně argumentačně, třeba to je princip advokátů, hodně postoj a přístupy, že oni se snaží tu druhou stranu vlastně sundat, že jo, jako najít na ní všechny chyby. A neznají tam tu záklopku kolikrát, že každá strana má něco po právu, každá má svý oprávněný zájmy a že tam je nějaká hranice, za kterou už by neměl jít a neměl by ani popírat prostě zjevné věci, které prostě ta druhá strana má v pořádku a má na to nárok, jo. A že vlastně ani jedna strana není lepší a horší, že prostě tam je v tomhle rovnováha. Takže jako v tomhle se mi ukázalo vlastně, když já jsem se zabývala jako advokací, byla jsem, že jo, jsem advokát, byla jsem leta advokát, tak mě to opravdu kultivovalo, ta energie, abych já netvořila nespravedlnost, abych už nešla za hranici, která mi nepřísluší a nevytvářela špatnou karmu pro sebe i pro klienta tím, že pro něj vybojuju víc, než mám. A naopak, zase jako kolikrát vím, že advokáti nedělají tu věc, že chrání dostatečně klienta, někdy jsou pohodlný, nebo jakoby neudělají dobře tu svoji práci, že to nedovedou na tu hranu toho středu, kde vlastně leží vlastně to, co má dostat ten klient a vlastně kolikrát potom teda nedostane ten klient dostatečně to, co má, protože nemá tu adekvátní podporu, když to tak řeknu. Takže ono ten duch nás vlastně vede a každý z nás záleží na jeho spojení, intuici, jo, jak funguje, jak si uvědomuje věci, tak vlastně každý z nás ten duch vede, co má dělat, aby byl osvobozený od karmy, aby vlastně si nevytvářel tím, že někomu pomáhá, nebo pro někoho něco dělá, aby si nevytvářel následky sám pro sebe, protože my si musíme uvědomit, že každý si nese karmu jenom za to, co on dělá. To znamená, i když já někomu pomáhám, no tak já si vytvářím těma činama svůj vlastní karmu. Jo? Takže i když řeším někomu problém, tak já se můžu dostat do problému tím, že to začnu řešit špatně. Ale to už je moje karma. Jo? A tohle vás nikdo nenaučí ve škole, že jo? Tohle ve studiu na vysoké škole, to se naučíte jenom životem. Takže já třeba tohleto si myslím, že je zajímavý i pro lidi, kteří poskytují pomoc a pomáhají druhým lidem, aby respektovali, že nelze odblokovat, respektive nelze pomáhat lidem, kteří si za A o to neřeknou a za B, kteří nevytěží ještě ten problém, jo, protože se hodně rozšířuje ten přístup a já s ním moc nesouhlasím, ale já do toho nezasahuju. To je prostě zase vždycky v rámci té úrovně vědomí, kde každý se pohybuje. Že pomáhat druhým lidem, odblokovávat, jakoby, nebo zbavovat problému následků, aniž by ty lidi jakoby vytěžili ten následek, pochopili, proč to tak je,
a zbavili a eliminovali ten následek, tak vlastně mu nepomáhají, protože on si ho vytvoří za A znova a mnohem větší razancí. Ale ještě si na sebe nabalují vlastně to, že jdou proti vlastně vyšší spravedlnosti, vyšší harmonii, jako protože ta harmonie se o tohle stará automaticky, že ten následek zmizí, pokud ten člověk udělá to, co má. Jo. Takže my k tomu nemusíme jakoby, jako to se prostě děje, to je fenomén, to je děj. Ale jakoby, co já cítím je, že vlastně všichni, co pomáhají a chtějí pomáhat druhým vlastně v situacích, problémama, tak jakoby mají rozšiřovat svý vědomí skrze to, aby vlastně věděli, co mají s tím druhým člověkem udělat a pomáhali mu vlastně jakoby tu příčinu odhalit, aby vlastně napravit sebe, napravit nějakou tu úroveň toho vědomí, kde má tu nerovnováhu. A potom ten následek eliminovali. A pak je to v pořádku. Jo. Pak tam nevidím problém, že vlastně je to zbytečné, nebo ty lidi si takhle zaplatí nějakou pomoc, ale vlastně se to vrátí znova. Jo. Protože tam na té duchovní úrovni se to prostě nespracovalo a tam to leží pořád. A zase jako když se to řeší jenom na té duchovní úrovni a nedotáhne se ten následek, když to tak řeknu, jako by ten člověk to nedokončí nějak aspoň rituálně, tak vlastně on to v tom vědomí taky nemá uzavřený. Jo. Takže proto já třeba v té oblasti práva to vnímám, že je opravdu důležité, aby ty lidi se zabývali jak tou příčinou, tak i to dotahovali v té realitě pomocí toho práva, pomocí sepsání nějaký opravdu dohody, protože tím to uzavírá, tím tomu vymezují nějaké hranice a vlastně se to tím ukončuje. Jo, vlastně je to zakotvení nějaký. A, takže to jsem se možná ještě pustila do něčeho úplně jiného, ale takhle mi to bylo zobrazený, jo, takhle mi to bylo ukázaný i vlastně díky mně, protože já jsem se do toho taky vlastně dřív vrhala dost nevědomně, pomáhala jsem lidem s nějakýma problémama řešit spory, problémy a pak jsem zjistila, že oni mi dělají to samý, jo, že jsem vlastně na sebe navázala jejich karmu a vlastně tím, že jsem se snažila z toho rychle dostat, aniž by vytěžili tu svůj zkušenost, tak já jsem to musela za ně odřít potom, jo, částečně jsem měla stejný problém. A díky tomu jsem to začala chápat, jo? Že vlastně je to taková toxicita trošku, jo? Že vlastně, když chceme někomu pomáhat, tak my vlastně nemůžeme v tom člověku vidět nějakou oběť nebo nějakého pachatele, protože tím polarizuju vlastně to vědomí svoje. A tím pádem se mi on zobrazí kolikrát i v té druhé polaritě, jo? Že prostě když někdo oběť, tak najednou on se vůči mě nezachová jako fér a prostě začne se chovat třeba jako pachatel. Jo, protože já jsem ho do téhle role vlastně jsem si ho v tom vědomí jakoby dala, jo. Takže na to možná bych dala upozornění, že tohle se mě zobrazilo v mém životě a učila jsem se to a vlastně mě to vedlo k té neutralitě a to není jako jenom prázdný pojem. Neutralita je skutečně to, že já jako jednám v rámci celku a vnímám jakoby ten celek i ty strany jako v rovnoceně, jo? Že opravdu nikoho neupozadiju, nikoho nepovyšuju, jako prostě to vnímám, jako že se dějou ty věci dobře a vnáší tam člověk teda ten klid a ten nadhled, jo? Pak může pomoct týhle úrovně, protože tam nepřináší žádnou zátěž svého vědomí, jo? A taky neodebírá předčasně zátěž, jo? Myslím si, že ta vyšší spravedlnost nebo ten duch přesně ví a většinou se to zlomí, když ten člověk udělá opravdu určitou práci nebo se udělají ty kroky správně, tak opravdu vidíte, že se to prolomí, jo? Že to prolomí, že se to otočí a ty věci jdou potom už do toho středu a velmi rychle se to vyřeší. A takže k tomuhle tomu já mám i tu osobní zkušenost, takže jako není to teorie, vycházím z toho, že opravdu to takhle funguje a naopak myslím si, že prostě pokud se zaměřujeme příliš na to, jak se rychle zbavit toho problému, tak vlastně si jednou nohou do něho rovnou jdeme znova. Jo? Že jako učit se prostě vybalancovávat ty věci a vlastně vnímat to jako propojené váhy, jo? Tam tu příčinu a následek. A dokud nemám to rozsvěcení, dokud necítím to uvolnění z toho, z té situace, tak jsem ji nezvládla, tak tam ten blok pořád podle mě je.
A zažila jsem to i sama na vlastní zkušenosti, že jsem tu úlevu zažívala. Jo? Jakoby, že jsem měla sama, tak dokud jsem ji necítila, tak jsem věděla, že jsem to nespracovala, že ještě něco tam brzdí mě. Jo? Jak si teda vysvětluješ to, že opravdu jsou situace, kdy já prožiju teda nějakou situaci, no. Vidím ji s tím nadhledem, tudíž opravdu ji zvládám, jenom ji vypozoruju, vůbec to se mnou nezacvičí, uvědomuji si tohle. A tady na to se mi úplně ta samá situace zopakuje, ale tentokrát to nedám. Je to proto, že ten blok tam je pořád. No. Toto jsou zkoušky, že jo? Ty vlastně, jakoby, vem si to, že to je pořád, jakoby, představ si osmičku a to je, jakoby, každý máme tu osmičku a proudí tam jenom to naše, jo? A vlastně my, když něco zpracováváme, tak ty se posuneš třeba v té situaci o něco a budeš mít třeba v ten den i dobrý balanc, protože jsi dobře vyspal. Jo, máš tam tu celistvost, jako ty úrovně jsou, prostě máš dobrý den, když to tak řeknu, všechno jako tak nějak se cítíš uvolněně, jo, energie na tebe, jo, tobě jsou v pohodě, tak to třeba zvládneš líp, ale vlastně můžeš tam mít ještě to úplně neuvolněný a vlastně pak se ti to tam znova posune, ale už třeba ne za těchto optimálních podmínek. A vlastně největší testy na stav vědomí přichází za naprosto neoptimálních podmínek, že my jsme vlastně kolikrát postavený do situace, kde my musíme projít zdí takzvaně, že všechno kolem tebe vypadá jako nepříznivě a ty musíš opravdu důvěřovat sobě a tomu duchu a tomu postoji, že teď, když to dáš teď a tady, tak to prolomíš. Jo, je to opravdu o tom prožitku teď a tady a nenechat tu hlavu utíkat, jakoby, co bude a kdy bude, když to nedopadne, protože tím se jako vlastně odváníme z toho středu. Jo. A já si tohleto vysvětlu spíš tak, že je to proces, že všechno, že ta harmonie, ta rovnováha, to je prostě celoživotní proces. Někdo k tomu prostě dospěje, k té celistvosti dřív, někdo později, ale tam nejde o to porovnávání, protože ono je to už nabraný, že jo, to jako, není to tak, že my jsme všichni na stejný startovací čáře, jo, a třeba jsem životní devítka, já jsem prostě, mám celistvost a já vím, že tenhle život je tohle téma pro mě jako vo všem, jo, rovnováha, celistvost, prostě všechno se tohohle to otočí. A není náhodou, že se tím zabývám. Jo. Prostě je to nabraný už za věci před tímhle životem a taky já jsem si prošla docela těžkýma životníma situacema a opravdu mě to zkoušela, prošla jsem oběma polaritama, byla jsem nahoře i dole a dneska jsem za to ráda, protože jsem to opravdu prožila a aktivovala ve svém vědomí, protože když těch věcí utečeme a neprojdeme tím, tak si to prostě v tom těle ve všech těch úrovních se to prostě nepropojí. A to není celistvost potom. Jo, pak já prostě plním třeba nějakou úroveň, jenom tu hmotnou, to znamená jako třeba, jo, mysl, tělo je propojený, já můžu prostě měnit myšlenky, můžu měnit koncepty, ale já můžu být pořád v podvědomí nespracovaný bloky, který pramení z mojí třeba neférových postojů minulosti a já, je to postupný proces, prostě ten život nás vede k tomu, jsme to celkově pročišťovali, ale asi kdybychom to dělali najednou všechno, tak to nezvládneme. Je toho strašně moc, takže se nám to třeba rozdělí a máme období rok, dva, pět nebo i sedm třeba, kdy řešíme jenom třeba čištění mysli, jo, prostě úplně známění myšlení, kdo to má rychlejší, kdo pomalejší. V tomhle si myslím, že není jako klíč nějak jako to daný, že to je opravdu individuální záležitost. Ale věřím na to, že když změním postoj, co se týče té transformace, že začnu opravdu zaměřovat pozornost na sebe a přestanu jakoby ovlivňovat ty věci ve vztahu k druhým lidem v tom směru, že manipulovat a měnit ty druhý lidi, ale brát je jako to zrcadlo, tak tím hodně věci můžu jako urychlit. A ta transformace probíhá rychlejš a i ta změna a ta podpora prostě, jo, je ten proces jako rychlejší, než když prostě jakoby člověk třeba ví na nějaký úrovni, jak to má dělat, ale pak to třeba nedělá, jo. Nebo prostě si řekne v té konkrétní situaci, hele, já bych to sice takhle měl udělat, ale já to radši udělám takhle. Nebo je to návyk, že jo, jak to udělá. A to jsou ty zkoušky, že ono se pak fakt počítá to, co uděláme. Jako ta integrita, ta myšlenka, to cítění a to konání, to je to, co propoje vlastně všechny ty úrovně do jednoho celku. A to potom udělá ten efekt.
to potom způsobí tu změnu. Ale když nám ta jedna úroveň tam hapruje, když myslím jinak, cítím jinak, anebo pak nekonám, nebo prostě konám v souladu s myšlením, ale vlastně to tam necítím, nemám to neprožívám to, no tak to nemůžu ale jako propojit, že? Nemůžu to vlastně stvořit. A já mám za to, že prostě ty bloky nás vlastně nám blokují tvořivou energii vědomí. A vlastně, když je odblokujeme, tak to vědomí se nám navýší, ten potenciál se nám navyšuje. A vlastně my z tohohle potenciálu můžeme tvořit jako nové věci. Jo. Je to opravdu spravedlivý, jako není to tak, že si to můžeme někde nahonit, ale je to vlastně princip, jako já to vnímám jako evoluce duše, že já vlastně tím životem, když to prožívám a beru si z toho to, co mám, tak moje duše se vlastně prochází evolucí, ale vlastně pak to musím aplikovat a teprve pak dochází k té revoluci. Ta osmička je vlastně tady ten princip, jo. Že já vlastně si vždycky jakoby musím, vlastně ten život mě vede k tomu, abych vlastně rozšiřovala svoje vědomí a tu duši sjednocovala, vyvažovala obě polarity, příjem, výdaj, postoje, jo, neměla vyhrocený, my musíme procházet životem třeba extrémama, aby jsme tím prošli, ale ne, aby jsme se s tím ztotožňovali, jo. Je rozdíl prostě něčím procházet a stavět na tom, jo. Já můžu něčím projít a nemusím se s tím ztotožňovat, já to můžu zažít a můžu to říct, tak takhle to je, takhle v této situaci jsem to prožila, ale dát si tu svobodu to prožít třeba příště jinak. A myslím si, že hodně problémů si lidi tvoří vlastně z toho, že si vytvoří zátěž, vlastně, že prožijou něco těžkého a neuvědomují si, že v rámci toho vyrovnávání už se jim to uzavřelo, že vlastně tím měli jenom projít, přijmout a opustit a oni se v tom udržují. A to je třeba jako kolikrát tam stačí jenom to pustit, jo? Že oni už to nemusí znova takhle zažít, už tím prošli, už se vyrovnali, ale vlastně oni si to pořád tomu vrací a mají strach, že to bude znova takhle. A tím se to vlastně pořád, jakoby, jo, neotevřou ten kruh jinak, když to tak řeknu, neotevřeš tu energii, neuděláš to z té energie, té důvěry, z toho, že jsi otevřený tomu životu a že věříš, ten život ti přinese něco novýho a jinýho, jo. Takže no, takže jakoby, já si myslím, že to je taková celostní práce, no. A je to proces, je to proces. Zajímavý, máme za sebou, nebo takhle, spíš před sebou máme posledních 45 minut, tak navrhuji dát další písničku teda. Mm-hmm. Jo, protože a když se pořád tématu, i když teda jako... Hele, já jsem první otázku, co jsem položit chtěl, tak jsem jí vlastně ani nedořekl, pak si měla půlhodinový monolog, pak teda si mi odpověděla. Ale já s tebou počítám, já to viděl dopředu, ty jsi taková sněhová koule, víš, to se prostě jenom tak jako ťukne a potom už... Ty jsme taky řekli, že mám zuby a že jako nebudeš mít otázky a že radši... Ať si říkám, tak... Protože jsem to věděl, že to takhle bude. Já kdybych ti řekl mlč a jenom odpovídej, tak to stejně nevydržíš. Uznej si to sama. Ale tak teď si dáme, jo. Teď si to dáme. Po písnice si připrav otázečky, já se budu snažit na ně... Ale já se pak snažím poctivě na ně odpovídat. A myslíš, že by si zvládla na ně odpovědět třeba dvouma větama? Hele, pokusím se. Akorát ono je to tak, mě napadají u toho ty souvislosti, víš, že když ty se mě zeptáš, tak vlastně mě se tam jako rozjede úplně strom, jako no, tak já si jako právě tak já si myslím, že je škoda to nějakým způsobem narušovat a dávat tomu nějaký konstrukt, co se ty to snažíš vždycky uchopit právě. A nechal bych to tak, jak to je? Já vždycky ťuknu a ty pojedeš sama. Já ani ne konstrukt, spíš jako nějakou osnovu, ne osnovu, ale nějaký téma, že, aby to bylo pro lidi zajímavý a přínosný, ale současně si uvědomuji, že v podstatě jakoby ono, když člověk říká to, co cítí, nebo to, co k němu přichází, tak ono to kolikrát třeba není přesně to, co ty lidi chtějí slyšet, nebo jo, jakoby já se snažím odpovědět na tvou otázku, ale uvědomuji si, že přeze mě něco teče. A já to taky nekontroluju jako úplně, nebo nějak to, jo, jako prostě řeknu to, co asi říct mám, jo, takhle to beru, ale samozřejmě jako ráda bych ti zodpověděla otázky a byla k věci, jo, to zase jako nechci tady jako si jet nějaký svoje. Ale posluchači zatím nepsali, nikdo otázky nemá, já jich tady mám spoustu, který zodpovězené, pardon, vůbec být nemusí.
Takže to vůbec neřeš, necháme to, jak to šlo do teďka, protože tak to prostě jít mělo, nebudem to jakkoliv narušovat. Ale když jako já pak ráda, jako, jo, já tak určitě to třeba budu na to mít odpovědět. Hele, to vůbec nejde, mě šlo spíš jenom tak jako pro takový hec, víš, pro takovou, jako, opravdu, jestli by si byla schopná prostě na jednu otázku odpovědět třeba jednou větou a ukončit to. Tak dobře, pojďme se dáště otázku, než pustíš písničku, jo, tak. Tak počkej, tak. Tak a ještě, počkej, ještě dám časový limit do minuty, jo, třeba. Dobře, tak 18.07. Počkej, já nevím, kterou si mám ale vybrat. Tak si vyber, jakou chceš. A to bych mohl být ale hnusný, já jsem si vybral takovou fakt těžkou. Tak já dám nějakou lehčí. Když jsi mluvila o tom, že nám vlastně přijde pocit nějaký té nerovnováhy, která je v nás, která je vlastně správná, protože nás vede nějakým způsobem. A já, když si uvědomím v podstatě ten blok, nebo co způsobuje tu nerovnováhu, stačí už to uvědomění jako samo o sobě k prolomení toho bloku? Tím, že ten problém existuje na duševní úrovni, tak samotné uvědomění na duševní úrovni je v tomto ohledu to vyřešit. Ten důvod, jak vlastně odblokuješ jakoby ten problém, nebo jak ho rozpustíš. Ale ještě ty vlastně musíš to uvědomění uvést v praxi. To znamená vlastně ten postoj, to, že ty si uvědomíš, co si vlastně, kde jsi měl tu nerovnováhu, kde jsi vlastně choval vlastně destrukčně vůči sobě nebo vůči někomu jinému. A ty to napravíš, tak to ale musíš napravit ještě přes tělo, to znamená v nějakém činu, jo, to znamená, ona se ti buď objeví situace, kde ty to už musíš jako aplikovat, anebo prostě vědomě, když řešíš tu situaci, tak pak už jednat v tom novém módu, jo, protože tam je tam ty aplikuješ, tam ty vlastně ukazuješ, že to vědomí skutečně jako aplikuješ, to znamená, vědomí není jenom to, že ano, je to určitá úroveň, na té duševní úrovni to je taky uvědomění, jo, jako v rámci té celistvosti to ale musíš dotáhnout, jo. Takže ten duch tě inspiruje, dostaneš ty informace, nebo jo, jako prostě máš ty informace, které ti chyběly vlastně k tomu, aby si konal v souladu a začneš to dělat, tak tím to vlastně napravíš. A pak se ti zmírňujou už ty ostatní následky. Ono to je zajímavé, co jsem přišla. A teď jsem zase ujela, prosím tě, dvě minuty. No, promiň. Ale když to tak zajímavá otázka, promiň, ale to byla skvělá otázka, jo. Protože co je důležité, že lidi si, když si lidi uvědomí, že tou nápravou ty můžeš eliminovat i jiné následky, které se ti ještě nezmotnily, ale oni vlastně se můžou zmotnit, že ty je vlastně tím vyrušíš. To je vlastně úžasná věc, že ty, když to uděláš tu nápravu na té duševní úrovni a napravíš to prostě v souladu s tou duchovní úrovní i do té fyzické, tak vlastně tam na tebe mohly čekat další následky a oni ještě nenastaly. Jo, to je ten blessing někdy, nebo to je super, když se to ještě nestane, ale už se ti stal třeba jeden, ale už tam byly v řadě jich víc, jo, ty silnější. A ty je prostě všechny vyrušíš v řadě, protože to je prostě ze stejné příčiny, jo. Hotovo? Hotovo. Ty brdě, dobrý. Já mám prostě docela ale dobrý, jako to jsem nečekal, že to až takhle zkrátíš, teda to si myslím překonala sama sebe teda. Ale já to taky umím. Ale jako... Ne, mi se líbí, jak to rozvádíš, úplně v pohodě. Zase vím do budoucna, ty jsi ideální host, protože já tady mám 5 otázek a dalo by si říct, že to je na 5 vysílání. Stačí říct jeden na začátku a já můžu jít se věnovat psovi třeba nebo dceři. Ale ono je to spíš o tom, že jako já, jako proč já vlastně tyhle témata, nebo tohle téma, víš, já jsem, že kolem toho panuje spousta negace a negativního myšlení a lidi přestávají důvěřovat vyšší spravedlnost, nevěří, jo, prostě je to takový chaos, jo. Ale já na tady to téma tady jednu otázku mám, já navrhuji teda teď ještě tu pauzu jednu a pak bych si myslím nadhodil něco, na co ty se z těch chystala právě říct, ale aby to bylo skrz třeba nějakou otázku, jo. No. Tak mám tady zase dvě písničky, jedna měla být 3minutová, druhá mi ukazuje 6, ale myslím si, že tak dlouhá nebude. Ale rozhodně budou 2 a za chvilinku budeme zpátky. Tak jo, tak zatím. Tak jsme tady opět zpátky, čas byl nakonec teda dodržen, ukazovalo mi to správně. A ta písnička byla teda docela kvici. Jo, tak nějak trošku, no. Napadlo mě, že tady několika právě padlo slovo spravedlnost.
A myslím, že některý posluchači by mohli mít třeba takový jako dojem, že jak se teda ta spravedlnost stahuje jako na všechny. Jo? Když to vezmu z principu toho, že třeba já jsem v nějaký teda nerovnováze, jsem tlačen tím životem nebo tím duchem jako takovým, jako abych tu rovnováhu opět našel, tak jak je to třeba u tady těch, jako, jak zpíval Hezky Revolta, u těch mocipánů, který to tady jako tahají za ty nitky, řídějí a takhle. Je ty musí být tak enormní nerovnováze, že ten tlak musí být neudržitelný, když pro obyčejného člověka, který nemá až takhle šílenou karmu, tak někdo, kdo si takhle vytváří, to musí být šílený nátlak jako na tu duši, ne? A to se mě teda ptáš jako takhle. Hele, vyšší spravedlnost nebo spravedlnost funguje na všechny. Jo, to prostě není jako, to je vlastně, nebo to je, prostě jsou síly, které fungují na každého. Je pravda, že prostě ty lidi, kteří jsou postupně odpojení od cítění, to znamená od duše, tak samozřejmě ovládají se spíš, jako oni už jsou spíš v tom rozumovém, ráciovém fungování, to znamená, jako, jo, to je ta úroveň, jako kdy vlastně se snaží všechno jako potláčet v sobě, jakýkoliv pocity, jo, emoce, protože člověk, který pořád cítí, tak je lidský, jo, má pořád spojení s tou duší, jo, může dělat chyby, jo, prostě učí se z nich, neučí, ale když cítíš, tak je to furt dobrý. Člověk, který necítí, tak už si myslím, že už je jako napůl robot a má to těžký, protože on už jakoby tam už je závislý, podle mě ta spravedlnost funguje už jen jako na základě toho vnějšího, protože ten člověk už není naplný vnitřně, jo, neprožívá, nemá tak silné prožívání zevnitř, tak vlastně on jenom reaguje, jako vlastně, jo, vem si to, že pak se dějou ty venku věci a on nevnímá, že to je rezonance s ním, protože on už nemá tam ty impulzy, jo. Takže lidi, kteří samozřejmě zneužívají svoji moc, tak postupně ta jejich duševní síla nebo ta duchovní síla je odpojována. Oni vlastně jsou v obrovském strachu a odpojení, jo. Když se na to jakoby napojíš, tak vlastně zjistíš, že ty lidi jsou v obrovském strachu a zajišťují se vlastně pomocí nějakých peněz, majetku, jo, protože oni nemají ty jistoty, oni nemají sílu vnitřní, oni nemají to, co dělá život tvořivým, jakože oni, jo, prostě já to nechci soudit, jo, protože já jakoby to takhle ani neumím sama, jako já jsem naopak velice citlivá, nebo byla jsem vždycky citlivá, cítila jsem hodně věci. Takže já jenom vím, že to je napojený na všechny, jo, a že každý má svůj vývoj. A že vlastně nevědomost je, když ten člověk to necítí ještě, jo? Protože to je možná něco, co bych mohla říct. Já jsem, když jsem se zabývala vlastně i terapeutickým přístupama, v jaký úrovni vlastně vědomí, když jsem se zabývala tou celistvostí, tak vlastně jak vlastně na každého funguje něco jiného, jo? Že na někoho prostě zafunguje něco ve stádiu. Takže když je třeba nevědomí, jo, máš tři úrovně, já to vnímám jako tři úrovně, vlastně, jak jsem říkala, duch, duše, tělo, nebo pozemská úroveň, duševní úroveň a duchovní, tak vlastně s tou pozemskou je vlastně zpěto nevědomí. Jo. A to nevědomí má úplně jako jinou matrici, to je vlastně já nevidím, já necítím a proto to musím zažívat. Jo. Vlastně to je to, že já ještě nemám cit, takže já to musím prožívat, protože jedním prožíváním já si aktivuju vědomí cítění. Jo. Proto vývoj je vlastně přesto, že já to musím xkrát zažít, než budu mít ten věm a ten cit, že tady už do toho nejdu, protože už vím. Rozumíš mi? Takže vlastně, jakoby, když člověk poklesává do toho je ve větší nevědomosti, tak vlastně on necítí dopředu věci, on nemusí být citlivý, jo, vlastně je necitlivý, jo, není toto vědomí, nemá aktivní, jo, je vlastně deaktivován. A vlastně podvědomí, tam jako cítím tam jinou matrici, tam je jako nevidím, ale už cítím, jo. Já ještě nevidím prostě, co se děje, ale já už cítím, že něco, jo. A tam je to emoční, citové a tam jde o to odblokování těch odporů, jo, protože ten člověk už cítí, už to prožil, už to několikrát minulých životech třeba prožil, ale on vlastně neví přesně, jo, jako co a jak, ale ještě nemá to světlo, ještě tam nevidí, jo. A vlastně vědomí, tak jak já vnímám jako ono, samozřejmě vědomí je taky pojem, který někdo používá v jistém kontextu, ale pro mě vědomí je světlo,
nepolarizované světlo, kde já už vidím, já už cítím a já vím. A když vím, tak já tvořím. Jo? A to prostě, to je vývoj. Jo? To je duše, prochází vývojem z nevědomosti. Jo? A vlastně my máme všechny tyhle ty složky a tam jde o to, aby my jsme vlastně ten poměr toho nevědomí jako postupně jako vlastně přeměňovali v to vědomí. Jo? A v momentě, kdy vlastně my to máme ve vědomí, jsme tím vědomím, jsme si vědomi toho, tak vlastně už jsme napojeni na úplně jiný jako programy, vzorce a tak. Jo. Jako já si myslím, že to prostě se spouští jako spontánně, že vlastně, když my jdeme tou evolucí, tak my vlastně jakoby to naše vědomí je napojený prostě na vlastně na systém, jo, s kterým se spouští tyhle ty věci. Takže jako když pracujeme na svém vědomí, nemá cenu se zabývat druhýma lidma, bych řekla takhle, jo. Každý má svoji cestu a já jsem přesvědčená, že ty lidi, kteří dneska dělají třeba, jo, se nám to nelíbí, kritizujeme to, jo. To je věc, ten člověk si to musí prožívat, on se tím kultivuje. To, jestli se s tím kultivuje, se to pochopí, to je druhá věc, ale on to musí prožít. A teď je o to, jak na to reaguje okolí. Jo. A teď problém nastává, že ty lidi, kteří si to sami jakoby nemusí se tím zatěžovat, tak zatím, že to začnou kritizovat, začnou vlastně tím zatěžovat svoje vědomí, protože začnou to soudit, tak se dostávají do pozice, kdy to budou možná muset zažít taky z toho úhlu, aby to přestali soudit. Jo? Vlastně úplně zbytečně si zatěžují vědomí. To neznamená, že nemáme vidět, že ty věci nejsou správně. To je druhá věc. Ale my to máme vidět. My to máme pochopit, jakoby co nás to učí, že vlastně díky tomu, že vidíme, jak to nefunguje, tak můžeme hledat, jak to funguje. A nezastavovat se o tyhle lidi, jo. Jako, protože tohleto, ta nevědomost má bohužel ten vliv, že naše vědomí se tím potom toxikuje. Jo. A to může každý z nás zažít, jo. Že když začnu něco jako, jo, polarizovat, začnu říkat, hele, tohle to je špatně a on je blbý a tak vlastně kolikrát se člověk dostane do pozice, že zažije dost podobnou věc a pak se řekne, hele, tyjo, jako já, i to já jsem, i ve mně to je, jo. Takže já asi takhle k tomu. Jo, já myslím, že to bylo celkem rozumně vysvětleno. Když to vlastně o ten princip, jak jsi zmiňovala tu ležitou osmičku, že jo, kde vlastně my uděláme nějakou chybu a ono to obkrouží takový půlkruh a zesíleně ještě se nám to vrátí, tak jako by pro pochopení toho principu, co se jim teda musí jako vracet, když páchají takové zvěrstva. To já nevím, já se tím ani nepotřebuji zabývat, protože to je fakt jako každýho jakoby do určitý míry jako věc. Samozřejmě, že já se jako když, řeknu ti to takhle, když se tím začnu zabývat, tak co tím změním? Nic. Prostě budu si o tom myslet, že jim to nic doskýho nepřeje. Já to beru tak, že to je životní zkušenost, kterou oni museli projít. Na úrovni duše si to takhle vybrali. Druhá věc je, že ty lidi by měli vycítit, nebo když to nevycítí sami od sebe, tak se stane ta okolnost, že to vyvolá vlastně reakci v tom prostředí, kde žijou. To znamená příklad. Jestli třeba někdo už udělal takové zkušenosti a už to stačilo a okolí to vnímá, ta společnost to vnímá, že i tato zkušenost už stačí pro tu společnost, tak pokud ten člověk sám si neřekne, hele, už mi to stačilo, jako udělal jsem zkušenosti, teď to jdu zpracovávat a už nejsem přijímaný, už jako to není v harmonii, už to není v souladu, tak odejdu, nebudu pět, jo, prostě měl jsem to prožít, jo, prožil jsem, šel jsem do toho, udělal jsem s tím, co jsem udělal, buď jsem to dělal vědomě, nevědomě, ale teď jdu od toho, protože teď to musím zpracovat. Tak v tu chvíli ten člověk naslouchá buď svýmu pocitu, svýmu impulzu, že má odejít sám, anebo naslouchá tomu okolí a řekne, hele, nikdo mě nechce, mám odejít. Tak si vlastně může ještě zbrdit karmu. Jo? V momentě, kdy ten člověk začne bojovat, že u toho má být a přestane a ignoruje vlastně tu rezonanci, tak si myslím, že tyhle lidi jakoby jsou tak odpojený, že opravdu si zatěžujou. Jo? Protože tam jde o to, že to jejich nevědomí, nebo to jejich vědomí se tímhle jako mělo projít, ale to stačilo. Jo? A oni neodejdou. Jo? Tak potom se opravdu musí stát něco, že je to odpojí, jako vyhodí, prostě budou od toho. Jo?
A samozřejmě, že to teče přes nás, přes lidi. Jako, proto je důležité, aby my jsme, jako v nám nebyly věci jedno, aby jsme nebyli ignoranti, aby jsme, čím víc jsme vlastně spojení se sebou a jsme citliví, tak vlastně nám není jedno ani, co se děje druhým lidem, že jo, třeba zvířatům. Prostě ty lidi čím víc jakoby se mají rádi a mají rádi život, tak no, prostě mají menší potřebu brát druhé, jo. To tak prostě je, jo, to je všechno v jednotě. Ale každý má ten svůj vývoj a my ho musíme respektovat. My tady nejsme o to, aby jsme bránili, hele, my jsme na planetě Zemi, jo, Země. To je prostě planeta, kde tvoříme za sebe Země, jo, Země. To znamená, jakoby my jsme tady všichni, aby jsme tvořili a musíme to přijmout, jako, že jsme v tomhle prostředí a že teda všechny ty výtvory jsou naše a je umění si oddělit, co je moje a co není moje, protože to ti zjednoduší život. Když se budu zabývat druhýma, co tím změním, jako, jak svůj život posunu, neposunu. To je jenom zrcadlení nějakých věcí, ano, můžu vnímat stav vědomí kolektivně, ale já nejvíc posunu potenciál celku tím, že posunu svůj potenciál. Jo, ne tím, že ho budu někomu brát, nebo ho budu někoho povyšovat, protože tím zase ponižuju ten svůj. Prostě myslím si, že my jsme tady každý sám za sebe, aby jsme vlastně pracovali na sobě a aktivovali vlastní potenciál, potažmo ho žili, prožívali ten svůj, který máme. A to je primární úkol. A pak naše karma je jiná, protože my už nestrácíme energii, neubíráme nikomu energii a vlastně posilujeme celek. Jo? A to si myslím, že k tomu nás to všechny vede, aby jsme si uměli ještě oddělit to, co je moje a to, co už moje není. Jako mít ten nadhled. Jo? Prostě dobře, děje se tohleto, nelíbí se mi to, poučím se z toho, že tohle nefunguje, lidi to neberou, takže já to takhle taky dělat nebudu, protože vidím, jakou to má rezonance, jaký to má efekty, ale když chci teda něco dělat v souladu s dobrou karmou nebo s tím, abych prostě si jako žila svůj potenciál a fungovalo to pro celé, tak z toho se já můžu velice dobře poučit, ne? Jako když vidím, co nefunguje, tak můžu hledat, co funguje nebo kde je poptávka a tam si myslím, že nás to vede, že ta negativní to, co vidíme negativně, slouží k tomuhle tomu, ale ne k tomu, aby jsme s tím bojovali, aby jsme se o to zasekávali, aby jsme trestali lidi za to, protože to už je v rozporu podle mě s vyšší spravedlností, my nemáme nikoho trestat. Oni už ty lidi se potrestají tím postojem, protože to budou muset ty druhý polaritě jednou zažít. Takže jako když někdo krade, no tak bude v budoucnosti, jo, v rámci té své karmy to splácet, jo. Bude prostě v takových situacích, že tu energii bude muset vrátit. Jo. To je v rámci rovnové. A to stačí pro to uvědomění nás všech, že jakoby tohle funguje. Jo. Můžeme tomu věřit, nemusíme, ale ono to prostě funguje. Jo. Protože to můžeme každý na svém životě poznat, jo. Že nám neprocházejí věci. A jakmile nám přestávají procházet, tak buďme za to rádi. Protože to už je opravdu to, že už jako ten duch s náma hodně jako pracuje a je to vlastně dobrý, dobře. Jo, protože lidem, který přichází zpětná vazba za 5 let, za 10, oni už si to neumějí propojit. Jo? Takže čím rychlejší odezvy máme, že něco nefunguje, buďme za to rádi a pracujeme každý sám na sobě. Já myslím, že tato doba prostě tohle je podporovaný. Jo? Není podporovaný trestání, souzení, to tím zatěžujeme jenom vlastní vědomí a tím teda jako i kolektivně. Jo? Zbržďujeme celý ten vývoj. A myslím si, že příštích 9 let nebo teďkon jsme vstoupili do 9letého cyklu, který bude klíčový pro to, kam se vlastně kolektivní vědomí dostane. A každý z nás má tady úkol vysvobodit sebe, vyrovnat sebe, zharmonizovat sebe a tím vlastně harmonizuje celé. Jo, to je naše primární, podle mě, úloha a, nebo smysl života. A neznamená to, že máme kašlat na druhý, protože to tak není. Ale my, když děláme věci, které jsou v souladu s náma, tak jsou v souladu i s celkem. A prostě primárně, když harmonizuju sebe, tak já vlastně se stávám harmonickou bytostí, která ani neškodí, jo? Jako, která nemůže, protože to je v jednotě. Jo? Takhle já to teda vnímám, jo? Že když kultivuju sebe, tak vlastně jakoby ani se nemůže stát, že já jako, tak mě ten život vede k tomu, že já jsem bytost, která vlastně
je posouvána, je jí zčitelňováno, kam má směřovat tu energii, aby to bylo v souladu s celkem, aby to fungovalo, jo, pro mě i pro ten celek. Takže já bych se nezabývala to, co mě neinspiruje. Jo, mě to neinspiruje. Takovýhle lidi, já to vidím, mně se to nelíbí, ale já se radši jako zaměřuji na to, co mě jako nějak podpoří, nebo to, co mě rozvíjí. Jo. A hledám sama cestu, jak vlastně podpořit celek, jak vlastně pomoct lidem, aby nebloudili, aby vlastně napřímili svoje postoje, svoje myšlení a nezasekávali se zbytečně, protože je to v našich rukou, to jak dlouho to bude probíhat. To čas neexistuje, ale je to na naši, tohle my můžeme ovlivnit, jo, si myslím. My neovlivníme, jaké události k nám přijdou do života často, protože v rámci čistky ty se nám dějou. A to je prostě ta vyšší spravedlnost, nebo ten duch, který to prostě, jo, to musíme tím projít, ale co můžeme změnit, je náš postoj a jak k tomu přistoupíme a jak se v té situaci budeme chovat. A to kultivuje nás a to mění naši karmu. Nemění naši karmu to, že se budu podmiňovat, takhle to bude, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí. Jo, tohle není stav vědomí harmonické. Jo. A stejně tak proto já přistupuji i k naší světské spravedlnosti, ji takhle nazvu pozemský. Já jsem s ní měla jednu dobu taky problém. Já jsem odešla z advokace na nějaký čas, protože už jsem to nedávala a hledala jsem cestu, jak opravdu lidem pomoct. Protože jsem si uvědomila, že těma následkama nic neřeším a že vlastně kultivuju sebe, svoje vědomí, ale že těm lidem vůbec nepomáhám tím, že to za ně řeším. A vlastně jsem si uvědomila, že ta pozemská spravedlnost, pokud k ní mám odpor, jo, pokud vlastně jakoby v ní nefunguju, tak já to svoje poslání prostě neplním. Jo. I když rozumím mnohem víc třeba tomu celku a vlastně bylo dobře, že jsem se věnovala i té duchovní úrovni, ale mě to teď vede prostě do té celistvosti, do toho propojení obou vlastně, nebo všech těch úrovní a aplikovat to vyšší do toho nižšího a tím to měním, jo. Ale neznamená to, že jako já v tom systému prostě musím fungovat, jo. Takže já k němu dneska odpor nemám, protože si uvědomuji, že jako my lidi, my jsme mocní bytosti, my máme to svoje vědomí a my můžeme proměňovat. My můžeme tím lidským přístupem a tím svým vědomím měnit ty situace, měnit ten systém a prostě posouvat to, protože my si musíme uvědomit jednu věc, že ty systémy jsou tvořeny z nějakého stavu vědomí. Jo? Lidi, prostě my jsme to vytvářeli na úrovni, kdy jsme si něco neuvědomili, vycházeli z nějakých zkušeností a to se pořád mění a posouvá. A ten systém se taky musí proměňovat, že jo? Musí se to posouvat a slaďovat prostě s tím vývojem. A ono to přijde. Já jsem o tom přesvědčená, že jakoby i to soudnictví a ta spravedlnost jako se víc a víc bude slaďovat s tou vyšší. Jo? A já si myslím, že mě to i vedlo k tomu, abych vlastně takovýhle proces nabídla lidem, ten transformační, nějakou službu. Právě proto, aby vlastně ta vyšší spravedlnost byla zčitelněna. Aby vlastně ty lidi jakoby aby vlastně jako se to víc a víc dostávalo do jednoho, do jednoduchosti, do toho, jak to skutečně je, jaká je ta podstata. Jo? Takže já pozemskou spravedlnost vnímám, že to je v podstatě systém, který je nastavený na výkon pro řešení následků. Jo? Prostě neřeší to příčinu, neřeší jako stejně tak jako medicína, taky potírá příznaky, ale bez těch následků bychom nemohli propovat tu příčinu, takže má to svůj smysl, je to jedna váha, jo. A my k té jedné váze, k tomu řešení těch následků musíme přidat i to řešení té příčiny. Takže já tu pozemskou spravedlnost vnímám, že ona se promění, ale pořád má své místo. A právo je nástroj. A jakýkoliv nástroj můžete zneužít, anebo ho využít k harmonizaci, nebo ho můžete zneužívat. To už je na následek. Jo, a já si myslím, že jak se bude měnit vědomí, tak se bude měnit postupně za
Já bych zase nebyla v tomhle úplně jakoby tak jako kritická, protože já si myslím, že dneska většina lidí ví, že prostě ta změna těch zákonů, jo, je tak veliká a tak nepřehledná, že v podstatě se v praxi velice zjednodušuje. Jo. Já vlastně jako dneska vycházím hodně z občanského zákoníku a je postavené na smluvní volnosti a já se řídím hodně principama. A říkám, na té rovnováze férovosti hodně ustojíte a hodně věcí vyřešíte. A lidi dneska, já myslím, že to je taky o komunikaci, jo? Že prostě to není jenom něco napsáno, a že se tím, je to prostě o tým praxi. Jo? Já nenarážím systému, jako ani s policajtem třeba nemám problémy, protože umím komunikovat, umím to nějak vyřešit a to neznamená, že z těch situací utíká člověk, ale prostě je nalaďuju, já nevím, jak to říct, prostě mě to všechno nalaďovat, jo. Hledat lidský přístup, sami být lidský a prostě jako tuhle tu etapu přechodnou, já ji vnímám jako přechodnou, kdy se prostě mění vědomí a když se to někam jakoby vykrystalizuje, tak si udrží tam pozitivní přístup a sami můžeme nejvíc ovlivnit, když se udržíme sami duchovní čistotu a jednáme v souladu s ní. Jo, a neškodíme druhým lidem, ale neškodíme ten postoj jako mít se rád, dělat druhý lidi. Jako vědět, že za sebe se musí člověk postavit opravdu, protože nikdo nemůže tu práci za nás udělat. Jo. Nikdo ani nemůže. Jo, nemůžeme mít očekávání, že nás bude mít milovat víc než sebe. Že se za něco očekávání, které nefungují. Jo, my jsme tady opravdu mocní bytosti, máme duchy, máme ducha, který nám tu sílu dá, máme svůj zdrojské bytosti. Jo. Takže je třeba si to přijmout a jednat už souladu s tím a prostě já věřím, že to půjde dopředu a já jsem v tomhle jsem v tomhle optimistka. Jo. Jsem, protože vidím, čím jsem prošla já a můj duch se jenom posílil a rozšířil, jo, vím, že to byly těžké věci, ale všichni všechno můžeme zvládnout a je to součást naší cesty a prostě každý z nás na to má. Máme na to a nejsme žádný oběti. Tak jo, já ti děkuji za dnešní povídání. Ke konci se nám to teda hodně, hodně nějak tak jako, snažil jsem se tady nějak čarovat, ale už to hodně blblo. Jo. Nevím proč, ale to bylo, hele, poslední minutka, zrovna taková ta nejkrásnější závěrečná řeč, tak to bylo hodně zkreslený. Asi tady velký bratr nechce, aby takovýhle slova proudila ve. Nevím proč, celou dobu jako spojení v pořádku. My máme domluvený do budoucna určitě, že budeme pokračovat, že jo, protože ty toho máš spoustu co říct, což se určitě posluchači přesvědčili sami. Už po druhý vlastně. Máš připravený do budoucna na příští téma něco, že bys tak jako nastřelila, o čem bys si chtěla? Já myslím, že ty témata můžu se třeba dotknout tématu, jak vlastně vzniká disharmonie, protože tohle všechno by bylo odkrytý. Jak vlastně opravdu funguje řešení bez odporu. To mám opravdu jako zpracovaný docela podrobně, takže můžu lidem vysvětlit, proč to vlastně funguje, jak to funguje, můžu vysvětlit lidem, jak se polarizuje vědomí. To jsou jako hodně takové jako věci, které se asi jen tak nikde člověk nedozví. Já jenom chci říct, že to nejsou dogmata. Jo? Já to jako sdílím jako svoje vhledy, možná jako inspiraci, ale ať si z toho každý vezme, co ho osloví. Protože si myslím, že to když to člověk jako uslyší, tak něco ho osloví, něco ne, a je to v pořádku. Každý prostě si doplňuje ty svoje informace. Ale i můžu udělat nějakou, já nevím, když lidi napíšou, co by rádi, tak já se můžu k tomu taky třeba vyjádřit, jo, nebo nějakou poradnu můžeme spolu taky udělat někdy, že lidi se můžou zeptat a můžu jim poradit. Jo, jako já mám celkem ten záběr široký, takže mě to jako já bych chtěla se držet toho tématu té spravedlnosti, protože si myslím, že tady na to, na duchovní témata je tady spousta expertů a už si myslím, že toho hodně, hodně lidí prostě o tom veřejně mluví. Já bych se chtěla držet té domény, té spravedlnosti, harmonie, rovnováhy, protože si myslím, že to je klíčová věc pro každého z nás.
a že se nás to každýho dotýká, ale že k tomu mám vlastně i tu praxi a není to jenom takový to, jako co si myslím, nebo kde jsem, jo, jako není, je to pro mě takový uchopitelnější a může to mít pro lidi nějaký ten praktický přínos. Takže asi bych se držela těchto těch témat a můžeme se vždycky dopředu domluvit a prostě podle toho to přizpůsobit. Ještě mě napadlo, že bychom mohli i klidně udělat nějaký, já nevím, já jsem přemýšlela, že bych dělala nějaký debaty nebo prostě takový setkání, které jsou možná i osobnější a pro ty lidi zajímavý, jo, že jako je to víc interaktivnější, nějaký semináře, debaty. Zabývám se touhle myšlenkou, že by to možná nebylo špatný, protože spousta lidí může mít otázky a může se to tvořit společně, jo? Že jako se tam můžou komentovat lidi, může to být takový interaktivnější. No. To mě docela pobavilo to představovat. Jo. No, jako s tebou debatovat musí být hodně zajímavý. Jo. Tak víš co, tady to, jsi mě jako trošku nastavil, že si to mám jako vést sama, že mám mít jako to. A ty bys si to tak povedla i tak, prosím tě. Ale já si prostě myslím, že je důležitý, aby vlastně lidi si vyměňovali ty informace, jo, a nebrali to jako dogma, ale současně myslím si, že jsou informace, které mi byly dány, aby se o ně podělila, jo, a já je nechci jako držet v tajnosti nebo s nima nějak jako, jo, prostě já v té praxi je aplikuju, ale cítím, že když lidi budou detailně trošku chápat, o co tady jako vlastně běží v té spravedlnosti nebo prostě co s náma ta energie dělá, tak se možná i víc uvolnějí a nebudou mít takový strachy z těch reálných situací, protože říkám, to jsou minulosti, to jsou dopady a my máme obrovskou moc to otočit a všechno ze všeho být dobře. Jo, ze všeho být dobře, protože ta energie s náma takhle pracuje a ona nás k tomu vede. A když vidí, že ta vůle tady je a že tu odpovědnost bereme a že jsme připraveni se vyrovnat a neblokovat ty příjmy, protože člověk si musí vědomit, že když i zaplatí někomu, komu má zaplatit po právu, tak harmonizuje a současně pokud to udělá rád a úplně s jinou energií, tak ta energie se k němu vrátí, takže on se vytváří koloběh. Jo, takže jakoby nemít takový zacílení na ty výsledky, nemít takový ty jasný představy, takhle to musí dopadnout, ty spory nebo ty situace, nechat tomu trošku volnější průběh a zaměřit se spíš na to, jak tu situaci vytěžit, jak se z ní co nejvíc vzít a vlastně jakoby, aby už byla třeba finální, aby už se nemusela opakovat, pokud ji nechce ten člověk zažívat a opravdu jakoby jí vytěžit, no. Prostě brát ten život, že nás učí, nemusí to být příjemný, ale je to důležitý pro tu celistvost, protože my se učíme na základě opravdu obou polarit a to nepříjemné, to negativní se nám děje z nějakého důvodu stejně tak, jako se nám dějou ty příjemné věci a nemůžeme to povyšovat, ponižovat, prostě je to takový, jaký to je a čím víc rychleji se to naučíme přijímat takový, jaký přesně to je, tak s tím můžeme něco dělat. Super, jo. Ale já ti do toho musím skočit, protože máš poslední 30 vteřin zmínit na sobě nějaký kontakt, kam ti můžou lidi psát a musíme předávat do studia. No tak asi nejrychlejší bude, když jim nadiktuju. Já mám webové stránky, a mám dvě domény, odkazují na úplně stejné stránky, takže je to www.senarova-daniela.cz, je to moje jméno bez háčku a čárek, senarova-daniela.cz a ta druhá doména je www.maatslužba.cz, je to jako maatslužba. .cz a maat znamená harmonie, spravedlnost, rovnováha. Takže je to egyptský název, ale byla to bohyně spravedlnosti, kdyby to lidi si jako vybavili, ale já to vnímám jako spíš nepolarizované světlo a jako vlastně spravedlnost a to, o čem jsem tady mluvila, jako toho ducha sjednoceného, který se o všechno stará. Super. Takže já ti děkuju, fakt musíme končit, už je připraven Vítek, dneska tam máš hosta. Za dnešní prostor a budu se těšit na příště. Určitě, máme domluveno, domluvíme se. Tak jo, měj si krásně a děkuju za dnešní vysílání. Ahoj. Děkuji za pozornost, děkuji. Tak a můžu bude přepojovat na kolegu Vítka na Tapin Radio, který je připraven s dnešním hostem, docentem Martinem Konvičkou. Tak předáváme vysílání.